skok. Den první, 15 hodin 34 minuty. Leželi na dekách a přestože měli oči zavřené, letní rozpálené slunko slabě červeně prosvítalo i přes víčka. Poslední červencový den a vypadalo to, že léto teprve teď nabralo sílu a rozjelo se do náležitých obrátek. Od rána se neobjevil ani ten nejmenší mráček, a všem čtyřem bylo nádherně líně prázdninově. Já jsem tam skočil promluvil do prostoru nad sebe Pedro. Já ano. Poznámka byla adresovaná Lubošovi, a ten ji v různých podobách za tu chvíli slyšel už nejméně desetkrát. Tak ho nehecuj, Pedro! Tlumila provokace Monika. Když skočit nechce, tak nechce. Ještě se mu něco stane. Na vidět není a nevíš, co tam je. Chvíli bylo ticho a nad Lubošem se opět ozvala dráždivá výzva. Pokud se ale někdo bojí trochy vody, tak to samozřejmě chápu. Taky jsem se bál, to jsem ale byl malý. V přítomnosti Moniky a Julky zněly takové špičky nepřijatelně. Luboš mlčel. Pedro, nech toho, posadila se Julka. Já se mu nedivím, taky bych měla strach. To bylo příliš. Chvíli bylo ticho a pak se Luboš beze slova zvedl. Zavrtěl hlavou, svlékl si tričko, kterým si chránil už tak dost spálená ramena a v plavkách vyrazil potrávě k zábradlí. Bez váhání je přelezl, při pohledu dolů se však zarazil. Voda hučela jak letecký motor a vařila se v bílých pěnách asi pět metrů pod ním. Na obličeji i na těle pocítil závan chladného mokrého vzduchu z dola, ale teď už se vrátit nemohl. Pojď zpátky, Luboši. Monika seděla na dece a oči si clonila dlaní. Mohla aspoň vstát a podívat se, že to dokáže. Ani ji nestálo za to se zvednout. Tam můžou být šutry. Neskočí, slyšel od deky ležícího Pedra. Podíval se dolů a nepřehledné vzedmuté víry pod splavem ho nutili držet se mokrého zábradlí. Pustil se, odrazil se od betonové podesty a padal. Žaludek se nadlehčil a pohltila ho studená voda. V tom okamžiku s ním smíkla vlna strašlivou silou, opřela se mu do hrudníku, ale nohy se zasekly obalvan. Vnímal, jak ho síla vody láme v zádech, něco křuplo. Ve zlomku sekundy pocítil elektrické šlehnutí, pak bleskové mravenčení od až do chodidel. Nos plný vody a tělo od pasu dolů, jako by zmizelo už necítil ledový chlad. Vyplul na hladinu a prudký proud ho strhl dolů řekou. Voda s ním mlátila o kameny, ale překvapivě nic necítil. Uvědomoval si, že je mu na zvracení, ale v tom okamžiku se obloha nad ním zavřela. Den první, 15:52. Chytí se, byla první slova, která dokázal rozlišit. Neznal jejich obsah, zněla cize a snad ani nepatřila jemu. Ležel, měl zavřené oči, ale přezvíčka tušil, že se nad ním klenou tři tmavé stíny, asi postavy. Má akci? Promluvil nějaký mužský hlas. Luboš matně usuzoval, že zůstal v nějakém strojním lisu nebo pumpě národníku cítil rytmicky opakovaný energický tlak. Pneumatické kladivo? Hup, hup, hup! Chtěl něco říct, ale nevěděl, jak má pohnout rty. Pumpa na prsou přestala pracovat a něco mu vlhce překrylo otevřená ústa. Do plic mu vletěl mohutný prout vzduchu. Ještě jeden, pak to přestalo a znovu ta rytmická pumpa. Rukou malátně chtěl odhrábnout to z těch prsou. Ustalo to. Jede, už ho máme, dobrý. Otevřel oči a rozhlížel se po tvářích nad sebou. Nějaký cizí starší chlápek, proč je tady nad ním? A tady ta, to je ta, no přece. Rozkašlal se a uvědomil si, kde je. Nad ním spocený cizí holohlavý muž, vedle něj ubrečená Monika. Od někud slyšel mluvit Julku s někým cizím a vedle Moniky stál Pedro. Nad nimi koruny stromů a modrá obloha už ví, ano, skočil do vody. Den první 15 hodin 56 minut. Málem jsme vás ztratili, promluvil ten chlápek. Chyťte mi pevně prsty, stiskněte mi je. Do dlaní mu zajeli ukazováky toho chlápka. Lubože sevřel a pokusil se o úsměv. Dobrý, a teď pohněte prsty u levé nohy. Ale jak? Jak se to dělá? Lidé nad ním si vyměnili pohledy. A pravou? Vždyť ty nohy nemá, nebo má. Kde jsou? Jak má pohnout? A zkuste do strany, nejde to? Znovu ty pohledy a Monika skřivila obličej k pláči. A když vás takto píchám tou větvičkou, cítíte to? Jakou větvičkou? Kde? Podívat dolů se nemohl, ale tušil, že ten člověk tam v oblasti stén něco dělá, jenomže Luboš necítil nic. To bude dobré, přesvědčoval sám sebe. Možná se mě ani nedotýká. Nechtěl si připustit tu skutečnou obavu. Ten strach. Den 22. 10 hodin 16 minut. Ne, tímto způsobem nesmíte uvažovat, Luboši. Poslouchal ho, ale už si přál, aby s tím blabla odešel. Jemu se to kecá, doktůrukovi. Se běhne po schodech, skočí do auta a pak na tenis. Nemůžete přece obvinovat kamaráda, že vás k tomu přemlouval. Prostě by se to nestalo. Lubošovi se během těch tří týdnů změnil i výraz obličeje. Popuzený, pohublý, zarostlý. Kdyby držel hubu, tak se to nestalo. Není to pravda, Luboši. Je to nehoda. A vinu na ní nese špatný odhad, ale ne vašeho kamaráda. Zrovna tak je nesmysl, abyste vinil to upozornění. Pane doktore, nezlobte se, ale kdyby tam vyselo pořádné varování, tak bych tam nikdy neskočil. Nikdy. Přitáhl se pomocí hrazdičky, aby odlehčil propoceným zádům. Měl bych prostě strach. Strach! Den 49. 19 hodin 33 minut. Luboši, nekřič na mě, já nejdu nikam jinam než za mámou. Monika sklopila po stranici kolečkové židle, přirazila ji k posteli a snažila se Luboše přesunout na prostěradlo. To říkáš? V dlouhé noční košili vzadu otevřené seděl holým zadkem na polštářku čerstvě vykoupaný. Jenom kam opravdu jdeš, to mi asi neřekneš, co? Na to neodpověděla. Měl vztek na celý svět. A především nechtěl vidět svých příštích, kdo ví kolik let života, jakého života. Luboši, já bych tě ještě nechala sedět u té televize, ale ty bys usnul. Chci usnout na pořád. Neprobudit se. Nikdy. Z těch let před sebou mám strach, strach, jestli to chceš vědět. Den 3599, 11 hodin 08 minut. Hlediště letní scény bylo zaplněno téměř do posledního místa. V uličce mezi sekcemi sedadel bylo však ještě dost místa pro ty, kteří zde trávili léto v kolečkových židlích. Diváci tleskali s rukama nad hlavou a hlasitým provoláváním oceňovali neobyčejný hudební zážitek. Dočkali se tří přídavků. Ze zákulisí jednoduchého pódia vystoupila průvodkyně pořadem a pro ovace téměř nemohla promluvit. Snad vás tento neobvyklý koncert nenudil. Teď už víte, že i klasická hudba může pobavit. Diváci zareagovali sympatizujícím smíchem. A naším úmyslem bylo představit známé skladatele jako obyčejné lidi se svými obyčejnými starostmi, láskami a především smyslem pro humor. Měli jsme trochu obavy, jak bude naše atypické pásmo přijato. Náš klávesista nás však přesvědčil, že strach v tomto případě není na místě. Zdá se, že měl pravdu. Lidé se hlasitě roztleskali. A ještě předtím, než se rozejdeme, chtěla bych představit celou naši tvůrčí skupinu. Náš řidič, který současně připravuje perličky o skladatelích, sestavuje program a píše průvodní slovo, je mezi námi známý jako Pedro. Na housle doprovázela Julka, já se jmenuji Monika, a klávesy mistrovsky ovládal Luboš. Monika se uklonila a v bouři potlesku se opřela do Lubošovy pojízné židle, aby ji otočila k divákům.